nechtěla byste za 100 korun drobný? Prosím vás, co já s tím budu dělat? To se hodí, ne? Každou chvíli chce někdo drobný. To je pravda. Jeden mi sem chodí každý den. Jo, a co chce? To já nevím, co chce, ale říká, že za 10 korun drobný. Kdo ví, co má za lubem? To on, jestli se mu třeba nelíbíte. Myslíte? A že nic neřekne? Třeba se vás plachej. Helejte se vy, plachej. Už mi sem jdou zase lidi. Jestli chcete, tak na mě počkejte, dělám do 7. Prosím. Tak dobře, nashledanou. Haló, tady je ta 100 koruna. Vidíte, já bych zapomněl. Tak nashledanou.